to tady pěkně užijeme, já nebudu zdržovat, nebudu kecat, protože všichni chceme nasávat, všichni chceme přivítat naše hrdiny, kteří přijeli teď ve středu, ve čtvrtek, pátek z Jablonce. Vy jste je tady vítali už ve 3 ráno někteří, takže si je přivítáme znovu. Budou vycházet postupně a můžeme. Chlapi se stydí asi. Ne, tak už Pepa, teda Pero Zubek už vyhlašuje prvního, jo? Nevidím, kde je, Hradek Kraj je tady. Vy si,
Nazdar. Tak Radek Vráj je jeden z vašich kolegů neofejných faroušků. Já jsem mu zavolal a skutečně jsem mu na to skočil těsně po zápase. Teď takový mrtvolný hlas, on říká, co chceš, a já říkám, já s tebou chci mluvit, on říká, já jsem na jípce. No a dál jsem pochopil už potom, až jsem začal mluvit a spát se, tak jsem zjistil, že na jípce jsme byli všichni, co jste nám podělali tam s tím zápasem teda. To se nedělá normálně, jako nechat to prodloužení a pak si vypnat konec. No nicméně, asi jsme z toho měli všichni radost, vy jste to záměrně neudělali. Já už jsem to dokonce i Vávrovi odpustil, já stojím nad tou bránou, jak jsem tě viděl tam ležet, tak jsem myslel, že tě zastřelí nad tím bukem. Ale vzali mi kvér, tak nemůžu. On to. Takže jsme si to v zásadě užili všichni. Vávra to do Bruslí, všechno, to, co nám způsobil, ale v každém případě klukům děkujeme. No a to byla ta menší starost, kterou mám. No a když jsem přemýšlel nad tím, kdo to teďka zaplatí první ligu, tak jsem radši odstoupil. Protože nemáme tady ještě nového starostu, toho budeme mít až ve čtvrtek, tak pozvu Simonu Hlaváčovou, pojď sem, Simi. Ahoj, to je naše místo starostka. Ona s tebe chtěl udělat špekáče. Pozdě. Pozdě, jak šla kole. Tak, ona teď zastupuje město do toho čtvrtku a já první rozumím, že celému tomu týmu, taky celému týmu na radnici, protože jsme udělali, nejsem to jenom já, je to vlastně celé, jsou to peníze města, které valíme do zimáku a letos dáme další 10 milionů na to, aby ty smrdavé šatny, jak tam můžete vydržet, já jsem tam byl jednou a nechal jsem to upravit, že ne, oni mě vyhrožovali, že... Oni mě vyhrožovali, že mě tam vezmou ještě jednou, tak jsem si říkal, radši to opravme. Takže zimák budeme opravovat. Snad najdeme všechny sponzory, kteří se teď přihlásili. A pevně věřím, že nám udělají radost ten příští rok. A nejenom, že v té první lize zůstanou, ale když už nevyhrají, tak ať jsou aspoň na špici. Díky vám a klukům taky. Jsem to, protože sezona byla dlouhá a bylo to náročné, jak pro hráče, pro nás, tak samozřejmě pro vás, kteří jste s námi jezdili ve velkém počtu na venkovní zápasy, doma paráda a jsme spokojení, šťastní, spadl z nás ten velký balvan, který tíhý, aby jsme tu první ligu tady na Vsetíně měli a mohli se dostat zase dál. Ten balvan musel být slyšet až u soudruhu v Praze, který nám spadl a prostě je tady, pojďme si to učít, pojďme to oslavit a všichni se budeme těšit na závěr, až to vypukne. Takže, jak se říkal, my vám tím jeden vrzeme, takže my jsme vám ten pohár dovezli. Technika prej zradila to, co jsme tu měli nachystané, nějakou MP3, ale děláme to na lapači, já si myslím, že to zvládneme i bez té techniky. Takže, kde je Alexa Bubeník? Natáčí? Lanco Luka. Lanco
Nic, pojďme na ňu, pojďme na hymnu, poušíme si ji na lapači. MP3 prostě pořád nejde. Nevíme, co bychom už řekli, takže všechno už bylo řečeno a díky moc za všechno.